Ahoj, já vás všechny vítám u svého dalšího nebo druhého videa. Tentokrát jsem tady s výrobkem z plastu, protože minule jsme měli z papíru. A to třeba na stůl stojánek, tak jsem si jako říkala, že když mám ráda ty zvířátka, že by to mělo být něco, co jsem vyráběla pro zvířátka. No, a z čeho jsme to vyrobili? Jsem si takhle na ukázku, tohle byste asi po praní, že použijete a vyváž, tak byste to za normálních okolností vyhodili. A já jsem se rozhodla, že zrovna z tohohle si vyrobím ten další výrobek. Proč to vzniklo? Jak to vzniklo? Prostě se stávalo, že v bytě, když jsem přišla z venčení, tak v koupelně byl táta, prostě tam něco myl. A vzhledem k tomu, že máme 3 pejsky, tak těžko se mi tam mísilo, protože tu koupelnu jsme neměli tak velkou. A já samozřejmě jako v tomhle vždycky hygiena a tohle, co jsem chtěla jako umět. A říkám, tatě, potřebuju, no a já to potřebuju domýt a tohle. A bylo to v té koupelně jako nešťastný. Tak jsem se rozhodla, že je potřeba udělat nějaký mítko, nějaký ten boxík prostě na mytí na ty nožičky, aby já tátu nerušila a přesto bylo všechno v pořádku. No a v praxi to opravdu funguje velice dobře. Já jsem to pak teda řešila, že protože jsme měli tu předsíňu kuchyně a tohle, jsem šla prostě do té kuchyně, tam jsem si prostě připravila právě ten mycí boxík, co vám ukážu, a ručník a tam jsem mi v pohodě úplně umyla a bylo úplně všechno v pohodičce. No, takže říkám, vyráběla jsem tady prostě z tohohle obalu, je pevnej, je tvrdý, takže si myslím, že to nejideálnější než nějaký měkký, protože pak když do toho dáte vodu, nebo můžete dát vodu s dezinfekcí a všechno, tak aby to něco udrželo a taky, když by vám to náhodou třeba spadlo nebo něco, tak ať to něco vydrží, že tohle to od toho je pevný, ideální. A jak to udělat? Takže co na to budeme potřebovat? Můj oblíbený tenkej, teda když už z těch tenkých, je určitě tady ten nožík. Je teda koupený v Hornbachu, ale myslím si, že určitě v míst, kde na to vyrábění, co se týká nějakých těch profesionálních a tohle, co potřebujete, koupíte určitě kdekoliv. Takže tohle. Pak budete teda, bohužel jsem nenašla, protože jsme se prostě, říkám, přestěhovali, tak nemůžeme ještě spousta věcí, nebo mám dom, že to se táta ukazovala, zase to uklidil, takže nevím, kde to je. Takže potom budete potřebovat žehličku, protože budeme potřebovat pěkně zahladit kraje. Pak další, co budeme potřebovat na to, je akvaristické lepidlo. Takhle, můžete to pěkně vidět. Bude teda docela jako drahý, ale je opravdu fakt, že je kvalitní. Jak to vypadá. Dáte toho čulíka na vytlačování, že dáte takhle že jo, nahoru. Tohle to musíte teda jakože odříznout, že jo. No, další, co potřebujete, bohužel to jako jsem tam nechtěla zase tátovi, táta je pro změnu v dílně, já jsem se dneska vybrala na natáčení tady kuchyň, tak aby jsme se navzájem prostě nerušili tohle. Tak do tohohle, vidíte, tady podle obrázku potřebujete tu vytlačovací pistoli na to, aby jsme to měli pěkný. No, a jaký bude výsledek? Já se stradu. Takže takhle vypadá mítko. Koukáme, jestli jste to dobře viděli, jak je to dělaný. A další, co potřebujeme, ale to není to, co jsem jako měla, nebo tohle, si musíte koupit kartáčky. Tady tyhle ty kartáčky, pokud se nemýlím, tyhle byly teda dělaný, nebo jako, co tam bylo, myslím na ruce, teda. Jeden je povrchově měkčí a to je tvrdší takovej, protože teda oni neměli ani stejný a tohle to prostě měli od každého. To teď jsem to koupila, protože jsem tu dobu
hodně potřebovala, abych vyřešila tu koupelnu, aby jsme se tam s tátou nemačkali. Takže to, no. Takže si ukážeme. Když tady tohleto, jako v jaký vejši nebo něco, proč nebo kde, to uříznu. Tady vidíte, nějaký tohle jsem vyřezala někde o trošku vejš, tady, protože to někdy děláte úplně tak do roviny, ono jak je to tvrdý a tohleto, takže to pak budete řezat. No, někdy je to prostě umění, ono to vypadá, jak je to prostě se tvrdý a pak při řezání zase měkký a tak, nebo já nevím, co to prostě všechno možný to dělá. Takže zaříznou, to bylo první, co jsem dělala, jo a hlavně určitě první vymejt, že jo, nebo teda můžete to dělat i potom, ale když já mám dojem, že jsem to možná dělala i potom. No nevím, nevadí. No, takže první, co právě budete potřebovat, už je žehličku, protože tím, tady, mě to mám ukázat, bude vidět, já myslím, že jo, tady ty kraje, když to uříznete, tak byste se mohli říznout, anebo to zvíře by se mohlo o to říznout a to nikdo nechce, že jo. Takže, právě protože to tvrdý ten plast, tak tou žehličkou to takhle přiložíte, to položíte ideálně a takhle jemně ty kraje budete dávat o tu žehličku a ono se vám to takhle jemně zaroluje a ono, ani když to padáte na to takhle, jako když už tam teď šáhnu jako hotový nebo tohleto, tak už to ani ostrý není. Prostě se jako staví, otočí se vám to, udělá vám to pěkný vlastně krytí a už to neublíží, jak ani vám třeba vždycky, když jste vymejvali, že jo, potom a tohleto, tak ani tomu zvířeti. No, z dalšího určitě, takže já mám dojem teda, že já jsem to nejdřív, ale řezala a pak teda vymejvala, což o to, jsem se taky mohla říznout, jsem mohla trochu přemýšlet o tom, co dělám. No, takže další, co jsem na tohle potřebovala, je určitě to dobře přilepit, protože každý lepidlo nemůžete použít takzvaně na všechno. Tady se řešily dvě věci, když řešíte jako vyrábíte něco jiného a prostě o čím tohle to většinou drží. Ale tady jsme řešili, že tohleto a tohleto je prostě plast. A plast se dost špatně lepí, takže za prvé tohle a že to má být ještě, že to má být do vody funkční, což všechny lepidla taky nemůžete použít. No a tohleto lepidlo zrovna tak je dělaný pro samozřejmě pro rybičky, tohle, když máte, když si vytváříte, nebo já nevím, co opravujete, tak je tohleto na to výborný. Pak je ještě podobný, a to je nějak jako všelepý, nebo co je tam na tom naprosto napsáno, taky to mám taky hrozně ráda, mám to tady vyzkoušeno na opravách. Důrlí. Jsem tady rozčiluje, počkej, já hned ukážu použití. No, přiznám se, že teda to přilepování, to už teda dovnitř dělal táta, protože jsem nechtěla být upatlaná, ono se to hrozně prostě to lepidlo blbě sundává, to už jedno si tohle, nebo jako prostě to vždycky pořád se utíráte, abyste si pak nakonec vůbec s tím mejdlem do toho domili. A no, takže se snažil nejdřív právě na to, povrch, musíte se nejdřív napatlat to dost jakože na to a pak to na to dávám, protože sranda tohodle je to podobný jako když táta lepil, to řekla, pro zvíře, klacík do akvárka. To není jednoduchý. Si řeknete, Míra, přelepím to. Ne, ono vám to začne cestovat. Takže táta pak tady musel tohleto z druhé strany, takhle, prostě to musíte něčím prostě vycpat, aby se vám to nehejbalo, protože opravdu to cestuje a je to docela sranda.
Proto když se podíváme takhle dovnitř, jste vidět, tak to lepidlo je i docela vejš a to bylo proto, protože se to takhle hýbalo. Takže proto to říkám dopředu, co má výhody, nevýhody a takovýhle, jako třeba minule, že jo, co mohlo být lepší nebo tak, nebo na co si dát pozor. To je i třeba důvod, proč tyhle videa dělám. Když se člověk vyrábí, tak chce vidět i postup na tu výrobu, nejenom ty věci, co k tomu bude muset mít, protože jsem se takhle hodně setkala s tím, že jsem prostě říkám, to je hezký, to si vyrobím a už jsem prostě říkám, mám tohle, jsem se do toho pustila a prostě jsem se jenom zastavila. Říkám, to je pravda. Ona ty videa měla prostě ta paní, třeba co jsem na jaký ten výrobek koukala, tak udělala to, že právě pro ty lidi, aby to video neměli tak dlouhý, tak udělala to, že to zkrátila všechno. Zkrátila. Udělala to video a já pak říkám, ježiš, co tam udělala? Takže já teda nevím, jestli do budoucna ještě přiznám se, že ještě nemám věci na natáčení, tak využívám třeba mobilu jako toho, jako co je na tom ten kryt, jakože to drží nebo tohleto. Nemám ještě nějaký ty věci, moc nějaký editor obrázků, nějakých tyhle ty věcí, nemám tom ještě zkušenosti. Takže nevím jak tohle, ale myslím si, že určitě vám, když bych jako pak vytvářela nebo já nevím co, tak bych vám to určitě neskracovala, kdybych to, i když já si myslím, že je lepší spíš ukázat jako ten výrobek a nebo bych mohla ještě udělat vám, protože některý ty, tohle je, já nevím jak dlouho starý, to je třeba 2-3 roky, co jsem tohle vyráběl, takže prostě hrozně dlouho, ale já bych vám vyloženě možná udělala obrázkový, vyloženě takové video, protože to je třeba nevím, 60 fotek a myslím si, že to bude pro vás lepší, protože si to pak na tom YouTube můžete zastavit a na každý obrázek se prostě podívat zvlášť, abyste věděli, jaký, když jsem to vyráběla, jaký ten další krok jsem udělala. Protože já všechno dělám rukama. Já to nedělám nějakým strojem, prostě, nebo já nevím, tam mešicím, nebo tohle, když dělám všechno opravdu manuálně, takže si myslím, že to bude pro vás lepší. A já třeba, když jsem ji ukazovala, jako tohleto, tak dotyčná si právě třeba tenkrát jako první výrobky, nebo co jsem vyrobila jako první našití a to bylo teda vyrobený fakt z lásky. Mohla se vidět, takový trochu cit v tom byl, až moc. Tak pan něco to viděla, nebo pak jsme se stali přátelema, tak si prohlídla tohle. No a pak jí samozřejmě zajímalo, jak jsem to postupně dělala, protože původně to bylo vyráběný, měla jsem dělat takový top si a pak když jako tohle, tak na tom začátku bylo trochu, když se pak člověk prohlídl, že to se dělá z tohohle, tak to bylo takový jako neuvěřitelný, že jako prostě kusu se dá udělat něco prostě tak hezkýho. To je prý, to jsi šikovná, to by se prostě mohla prodat a tohleto, to ty lidi, když něco jako ušijou, to je tohleto, ne to nabídnou a tohleto a říkám, dělá na sebe, jako pochybuju, jako ty míry, že všichni mají jako prostě takhle jako docela rozbubený jako já, to jako tohleto prý, no a to zkus a tohleto a říkám, tak já jsem to dělala pro sebe, já jsem to udělala vlastně na setkání se svým přítelem, nebo jsem mu teda aspoň tvrdila, že ten první den, než by šla pro něj tohle, protože je z ciziny, tak jsem mu řekla, že by šlo prostě za ním, tak bych tohle nevím vůbec teda, jak dopadne, no. A zpátky k tomu, proč to říkám. Takže říkám, myslím si, že tohle by bylo teda ideální, protože já ještě bohužel takhle, jak dělám ty videa,
tak do toho neumím jako vkládat, jak to ty lidi dělají obrázky a tyhle ty vymoženosti ještě nemám vyzkoušený, nevím, jak se to dělá. Takže bych vám zatím to udělala třeba tak, když bych na disku našla prostě takhle protože u tohohle mám dojem, že já fotky nemám tyhle, tak bych vám prostě udělala takhle ty videa zvlášť, abyste se mohla prohlídnout. A myslím si, že by to bylo ideální, než prostě jako to vkládání, navíc to je i menší. Já když jsem koukala na někoho, kdo právě takhle ukazoval, jo, výrobek, udělal jsem z tohohle takhle a ty to dal takhle malinký, tak on je to špatně vidět, si myslím. A to podle mě je škoda, protože ne každý zrovna kouká na počítači nebo na tabletu, někdo prostě, já nevím kde, tohle chce si pustit video, tak si to pustí právě na tom mobilu. A když jsem to viděla, říkám, ježiš, co to tam má? A je to blbě vidět. Takže říkám, tohle to je zatím, co bych možná pak teda, už budu mít nějaký ten, nevím, kde se to dá stáhnout, Google Play nebo kde, tak bych udělala to, že bych vám to tam dala. Měli byste to takhle prostě velký, tohle z toho, viděli byste přesně každý ten krok a myslím, že by to pro vás lepší. No, takže já si myslím, že to bylo jen takový povídání, takhle, jak by to si myslím, že by to zatím šlo, než já načerpám nějaký tyhle, teda doufejme, že budu mít kde, protože u mýho prvního videa, co se vám prostě jdete na ten internet vložila, tak opravdu nebylo nic. Komentář, like a já si říkám, co jsem dělala špatně, to snad není možný. Takže nevím, kontrolovala jsem znova, jak to vypadá, nějaký ty nastavení, dokonce mi to napsalo, že jsem to nějak znova aktualizovala, tohleto, tak doufám, že se něco stane a bude vidět nějaká ta aktivita, abych já věděla, jestli pro vás pak mám natáčet další ty videa, další ty výrobky, další ty příklady pro vás, což si myslím, že tohle je další jako praktická a určitě samozřejmě dočkáte se i zlátky, takovýchhle věcí. No a probudím svýho pejska, aby jsme vám to ukázali v praxi, jak to mítko používat. Hádí? Spínka. Počkejte. Háďo? Hádíčku? Pojď sem. Pojď sem. Pojď, ukážu. Já si dám do tohohle teď cca takhle vody. Doufám, že tam bude teplá, aby mě zrovna nesnášel dvakrát. Ukážeme? Jo? Nožičku? Ukážeme, jak se myjí nožičky? Mítko pěkně. No, samozřejmě jako je vevnitř pochybuji, že by měl tak špinavé nohy, ale... A pojď sem. Takže říkám, takhle tak vody, aby vám to asi nešpáchalo. Aďo, pojď sem, Rexy, ticho. Pojďte sem. Pojď sem, dáme tam vodičku, ukážeme, jak se to dělá. Aďo, pojď sem. Pojď sem. A ty přistaň. Nezlobí. Je tam bláha. By mě nemusel sežrát. Tak, Adičku. Tak pojď. Vidíme, jestli to bude dobře vidět. Jste trochu blíž. Pojď sem, tak pojď. Neboj. Takže tady mám pejska. Lexi. Se mnou. Ticho. Tak, nemrmlej. Tak, jdeme my. Takže, hnedko máme. Tady ukážeme. Tak, stůj. Ty si sedni a nezlob. Tak, takže vám vezmeme pejska. Já vezmu teda tady tu blíž, aby vám to bylo dobře vidět. Tak, a tekon, do vadičky. Takhle pěkně ošmrdláme o ty kartáčky. Samozřejmě, když by byl pes venku, by to byla jako prostě stmavlá logicky ta voda, že? Takže takhle pěkně ošmrdláme. Nemusíte nějak tlačit nebo něco, prostě takhle, ono to krásně, potom kartáčku jde dolů. Tak. Počkej, ukazujeme to na stole, ono je to taky těžký. Tak, no a potom ručník. A ke straně třeba pacíčku. No, tak. A ukážeme, máme čistou pacičku.
že tam nemáme žádnou pínu. Takže žádnou pínu nemáme, vidíte, máme čistou nožičku. Máme cysty, máme pořád cysty. Takže my se s váma tímto loučíme. A zase příště u dalšího videa. Ahoj!